Tak jo, připrav se, tady kousek vedle mě, když tak dodává. Tak jo, zdravím vás všechny na kanále Crafting Out of Scratch a letos vlastně na bitva pod horou. Nejsem sám, jsem tady s pomocníkem. Jak jste říkal tu přezdívku svojí? Klejzer. S Klejzerem jsme tady letos. Já jsem Holver a on je Klejzer, takže letos tady nejsme sami. Nebo hlavně já tady nejsem sám, loni jsem to tady musel celý zvládat sám. Ty budu pomáhat nebo jo, ty mi hlavně pomůžeš, ty hlavně budeš všude, kde jsem já, ty se ode mě nevzdálíš ani na 5 metrů. Kdyby jsi byl rytíř, tak jsem tvůj panoš. No, kdybych byl rytíř, což nejsem, tak... No a tady vlastně už za náma se to kupí. Všude. Ahoj. Tady vlastně za náma už jsou vlastně všude ty tábory, tak... A hlavně, co je takový nejpitomnější, tak už nás vlastně i teďko po příjezdu nás čekalo docela slušný slivák. Takže... No, máme mokré zadek všichni, tak doufám, že něco nechytne. No a zítra to bude vlastně ještě drsnější. Zítra bude celý den jenom pršet a hlavně možná budou i trošku bouřky. Tak já to jako pauznu a ať nezahlcuju telefon videama. Tak se zrovna s Klejzrem nacházíme tady u našeho místního krámku s kůžema. Máme tady zrovna Honzu Kotrče, J.K. Leathercraft, to znáte možná. A tady se vlastně můžeme, jsme vlastně si můžeme tady chodit kupovat nějaký věci. Pak ještě tamhle vzádějiš máme hospodu. Tady hned tamhle za náma. A tam zrovna jdeme. Tak jo. Crafting Out of Scratch se prozatím loučí a pak zase bude ještě video nějaký. No, je tady velmi široký výběr, flakony, kožený držáky s flakonama, je tady toho hodně. Rohy na pití, držáky na flašky. Co to je? Pastýřský prak, jo? Jo, s tím se dá lovit. Teda, dalo se s tím lovit, tohle je spíš tak jako pro zábavu. Jako něco s tím ulovit, to už chce trošku prak. Jo, já tomu teda osobně říkám rotační prak, ale protože jako se s ním rotuje, že jo, tak já jsem ho dělal tak, taky, jo, ale... Tak bych tomu říkal odstředivej, když. Odstředivej, jasně. No, já jsem ho teda dělal taky, ale pak jsem ho dal kam u kolegovi v práci, ať s tím trošku blbne na zahradě. Tak doufám, že s tím netrefí nějaký souseda hned. Něco si s tím spíš na terč, nebo někde na poli si s tím dělat. To jo. Ale tak my se jdeme ještě podívat na ty látky, jo, tak zatím. Jasný. Ahoj. A tady se vlastně nacházíme u dalšího stánku, co vypadá to jak nějaký, nevím, jestli látky, nebo pak nevím, člověče, to se zeptáme se asi hned, jak to tady mají. Tady si mi vytěžili jeden rok na vaření. Pravý, a už jsem tě osebral. Ale už jsi mě osebral, jako. A, co pak tady podáváte, hoši? Pouze mohli jsou prostě trpasličí poklady, trpasličí mince, to, co k nám patří. Oni jsou nemocní, trpaslice. Přesně. Mamon nás žene. Zanechali na vás naše poklady, jaké trvalé následky. My jsme úplně normální, jenom malíko speciální. My jsme naprosto jedineční. Ano, a my jsme každý jsme originál. A že to tak říkala maminka. No, protože to neuprcat dvakrát prostě nejde. Musíme si pomáhat. Ano. No, začíná to hezky, tady bude pěkně. Lítaj nízko.